Hlásíme se vám z festivalu Tolerance tady v Horonické oáze. Je to naprosto úžasná atmosféra. A já už tu mám své kamarádky, se kterými máme tu čest představit Sdružení Oáza a náš projekt Pohled do tmy. Báro, co je cílem projektu Pohled do tmy? Cílem je změnit svět. Ale teď vážně. Naším cílem je seznámit společnost s životem nevidomých v podobě kulturně vzdělávací akce a dalších aktivit a tím přispět k solidaritě mezi lidmi v našem okolí. Děkuji. Terko, jak probíhají přípravy na Den D? Přípravy na Den D jsou v plném proudu a celý projekt vyvrcholí začátkem měsíce září. A na co budou použity získané prostředky? Budget získaný z Think Big použijeme na úhradu nákladů spojených s realizací projektu a finanční prostředky získané v rámci celé akce budou věnovány organizaci Oáza, která je použije ke své další činnosti. Sabi, pokus se krátce říct, na co zajímavého se lidé mohou těšit. Tak těšit se budeme hlavně my, na všechny, kteří přijdou podpořit náš projekt a pochopí vlastně, o co nám jde. Neriskují tím nic, výhra je zaručena v podobě krásného pocitu, že právě oni jsou ti, kteří pomohli a porozuměli. A na závěr můžeme už jen poděkovat jak Oáze, tak Think Big, který nás podpořil. Pro Think Big, pohled do tmy!